Teplice na Stínadlech přivítali Mladou Boleslav, zatímco domácí už 5 zápasů nevyhráli a sužovala je rozsáhlá marotka. To Středočeši se vyhoupli na 3. místo tabulky a v minulém kole porazili Spartu. Teplice se přesto favorita nezalekly, to potvrdila první gólovka žlutomodrých. Daniel Trubač dal ve Vápně pod sebe a dobrou ránu Michala Bílka vytáhl senzačně Trmal na břevno. Následně Marečku v centr zleva nedopravili do sítě Hronek ani Knapík. Oba vyplavali před Trmalem bez valného zájmu hostujících obránců. Ve 42. minutě poprvé zahrozila Mladá Boleslav. Jusuf Hilal vysunul Solomona a ten před skluzujícím Knapíkem trefil boční síť. Později práskl do míče sám Jusuf, jenže mířil po zemi doprostřed, tím Grigara nevystrašil. První poločas uzavřela slibná šance Daniela Trubače. Ten vnikl do 16. Jeho přízemní střelu ale zneškodnil a stlumil Trmal natolik, že z toho nebyl ani roh. Hned po pauze po Bílkově centru hlavičkoval nikým nehlídaný Matěj Radosta. Míč ale spíš pouze lízl a ten proto prosvištěl mimo 3 tyče. Průběh druhého dějství narušilo vypadnutí světel na stadionu. Zápas byl na dlouhých 50 minut přerušen. Dlouhá pauza svědčila víc teplickým. Nejprve promrzlé diváky na chvilku rozehrál Petr Hronek. Jehož povedená rána zapadla do sítě. Radost domácím ale zkazil VAR, ten odhalil těsný offside. Šance sklářů každopádně přibývaly. Hronek už ve Vápně posouval na Vachouška, toho ale ubránil Karafiát. Ve 84. minutě Hronku v centr mířil na zadní tyč. Tu zavíral dobíhající Radosta a chyběl mu jenom kousek. Pak už to Severočechům vyšlo. Marečku v přízemní centr pro změnu na přední tyč pověsil zblízka pod břevno Jan Knapík a dal na 1-0 pro domácí. Hosté už srovnat nestihli, Teplice tak vyhráli nejtěsnějším možným rozdílem a naplno bodovali poprvé od poloviny září. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 4, mužem zápasu vyhlásil Jana Knapíka, udělil mu 7.